Dobrý den, vítejte v Krumvíři. Dneska vám ukážu částečně podsklepený rodinný dům s vejbinkem a dílnou, dispozičně řešený jako 2+1. Jeho uliční šíře je 18 metrů a je přístupný ze dvou stran. Jak z ulice, tak ze zahrady, která má rozlohu 12 metrů čtverečních. Pojďte se podívat. V obci Krumvíř najdete nově otevřený obchod Penny a zároveň zde máte výborné dopravné spojení Brno-Hodonín. Pokud vás tahle nabídka zaujala, budu se těšit na prohlídce.